No, tak kde jich přijmeš? Thank you.
Thank you.
komu bude, kdo předpokládá, že mu bude chladno v sále, tak si neodkládejte, ale zase možná, že tam bude... Zvlášť si příjemně vytupe. Za 4 minuty začíná koncert. Opravdu dávají do toho. Tak přátelé, na místa, zapomněl jsem na 20 let.